Zdeněk Gašek, nový trenér prvního týmu SK Kladno. Co vás vedlo k tomu, abyste přijal nabídku výkonného výboru? Tak první byla ta nabídka, tak to je to správně. A když jsem to zvažoval, tak já jsem se chtěl vrátit domů, chtěl jsem na SK, chtěl bych na SK, aby se vrátila taková ta hrdost toho ámustva a aby se to ámustvo posouvalo co nejvejš. Ale samozřejmě není to jenom o mě, je to o té chuti a práci těch ostatních. Jo. Jako já můžu něco přinést, ale když tam nebudu mít okolo sebe ty správných lidi a ty lidi, kteří budou chtít, tak, tak to nikam nepovede. Právě skončil první trénink. Jaká byla jeho náplň? Tak náplň bylo dopředu domluvený, že bude modelový utkání, aby jsme viděli hráče i z B, z dorostu a vlastně všechny zdraví hráče z A -mužstva. Takže to splnilo svůj účel, hráči to odehráli, něco jsme si řekli k tomu, nějakému rozestavení a myslím si, že to mělo dobrý tempo a líbilo se mi to. Jaké jsou cíle s týmem, ať už teďka na to nadcházející zemní přípravu nebo dlouhodobě? Tak cíle, Kladno nemůže mít žádný jiný cíle, než aby chtělo postoupit veš. ale samozřejmě, kdy to bude, to je otázka. My se musíme koukat, musíme jít trénink po tréninku a zápas od zápasu. Takže a pak uvidíme, kam nás to dovede. Jaký styl hry budete u týmu praktikovat? Protože je známo, že z Delvary se hrál pohledný fotbal, je učený, tak co očekávat? Tak kombinační fotbal s hodně zakončením, hrát, hrát, aktivně nahoře, chtít být na balónu a mít, dávat co nejvíc gólů. No. Jakým způsobem do budete do týmu zapracovávat mladé hráče? Tak já se nebráním pracovat s mladými hráči, ale oni si to musí zasloužit a musí to chtít. Takže uvidí se, jak bude vypadat taková ta mezisezóna teďka, protože všichni dostanou individuální plán a uvidíme, jak přijdou všichni připravení a pak asi ten leden rozhodne. No? Vy jste uh, již na SK působil, pokud jste se dobře napočítal, bylo to už před 17 lety. Můžete přiblížit to vaše předchozí působení právě zde? Tak je to opravdu už dlouho, ale mělo to nějakou posoupnost. Já jsem vlastně začínal trénovat na Spartě dolik Kladno a pak jsem sem přišel trénovat mladší dorost. A hned po prvním roce jsem šel do a, do a, dorostu a ten jsem dělal 6 let. A s tím vlastně vrchol byl s ročníkem 86, z který ho vlastně je teďka tady to dal ještě a vykopali jsme extra ligu dorostu. A po nějakých x let, to si nepamatuju, po kolika přesně to bylo. Ale s tím týmem vlastně tady už se hrála druhá liga a my jsme dostali od, odvedení vlastně jako i dárek, že jsme mohli jít hrát divizi s B mužstvem a dva roky jsme vlastně hráli divizi. A myslím si, že jsme byli jednou třetí, jednou pátý a dalo se to hrát s hráči, který byli toho ročníku 86, plus tam byl Míra Šilhán, a Lukáš Hajník a Jirka Veselý. Ty byli jako starší ty hráči, ale ostatní byli z toho ročníku, co postoupil do té ligy. A moc toho, tenkrát to bylo hodně o partě, bylo to o tom, že kluci při sobě drželi a to si myslím, že je potřeba vrátit, že ta kabina je důležitá, aby držela při sobě a ten kolektiv je vlastně to nejdůležitější. I v sobotu odehráte první zápas s extraligovým dorostem Dukly Praha. Co od něj očekávat? Tak já se hlavně bojím, jak uvidíme, jaký bude počasí, jo, protože má být velký spad sněhu, takže já doufám, že se to odhraje. A co uvidíme, zase uvidím ty hráče, který chodí trénovat a který teďka jsou zdraví a můžou se ukázat. Takže extraligový dorost Dukli hraje dobře, je to extraliga dorostu a trénuje to kolega Kulvajt, cool takže to má, je to kombinační mužstvo, a hodně pohyblivý, tak zase nám to něco může ukázat. No. Děkuji vám.